zasloužená prohra, protože jsme celý zápas krom jedné situace si nevypracovali brankovou příležitost. Samozřejmě to, co jsme předvedli v prvním poločase, tak nemělo nic moc společného s ligovým fotbalem. Zaslouženě jsme prohrávali druhý poločas zařazením dvou mladých hráčů. Se ta hra opticky vyrovnala, ale dlouhodobě se potýkáme s tím, že jsme impotentní ve finální fázi a bez toho se bez střelného gólu se samozřejmě nedá uspět. Takže tohle to je moje hodnocení toho utkání, protože v této chvíli je pro nás asi nejdůležitější od toho odstoupit a jednoznačně učinit takový kroky, aby jsme na jaře byli konkurenceschopní. Díky, trenére. Teď je prostor pro vaše otázky. Tak prosím, Deník Sport. Pane, jaké jsou to kroky? Jednoznačně se musí změnit charakter týmu. Prostě my máme šikovný hráče, ale dohromady netvoříme tým a ta zarputilost a válečnické srdce, ochota se porvat o dobrý výsledek, to je to, co nám chybí a to mužstvo prostě v tomhletom směru není dobře poskládaný a musíme udělat všechno pro to, aby jsme tohle ten zásadní parametr toho týmu změnili. A druhá věc je samozřejmě to, jakým způsobem to mužstvo umí hrát pod tlakem, protože není úplně jednoduchý být celou sezónu poslední na nějaký výjimky, kdy jsme byli předposlední, takže jednoznačně i mentální odolnost toho týmu. Na druhou stranu věřím tomu, že se nachystáme tak, že na jaře budeme servat o každý bod a pevně věřím, že se zachráníme. Díky. Další otázky. Prosím. Český rozhlas, vy jste říkal, že máte problém ve finální fázi, máte problém se střílením gólu, jak to teda v zimní přestávce chcete řešit? Jednoznačně příchodama hráčů. Máte už slib, že na to budou prostředky, třeba ochota to udělat? Pokud se Dukla chce zachránit, tak ta ochota k tomu musí být a prostředky se musí najít. Samozřejmě, jaký ty prostředky bude, to vždycky záleží na majiteli, ale a pokud se chceme zachránit, tak to mužstvo nesmí zůstat pohromadě.